Tak jo, tak už jsme dorazili k Olympii, už je asi půl jedný, takže si půjdeme koupit nějaké jídlo. Dneska nás čeká ještě asi 50 kiláků, dohromady nějakých 60. Myslím, že to stihneme, protože jedeme prakticky po rovince a po cyklostezkách. Takže v pohodě. A voda se není úplně čistá, ale je vedro, takže se nám to pamatuje. Oh, až na to, že tady jsou všude šutry, a je to tady mělký, a je to tady zelený, tak je to pamatuje. Je to super, je to úplně super. Boží! Právě jsme v Bulharech a šli jsme nakoupit ještě nějaký jídlo na večeři a už nám zbývá asi tak 2 kilometry. Teď už jsme dorazili na dnešní cílové místo, do kempu. Paliště Nejdek se to tady jmenuje. A mají tu úplně super ceny, nějakých 30 korun nás stojí celý tady to ubytování, takže super. My si půjdeme asi postavit nějaký přístřešek, uděláme večeři a pak uvidíme. Tak už máme po večeři a jdem ještě na kofolu.